Zde je hranice. To nevypadá, tak tamhle to je svažitý. V lese je strouha hodně členitý. Je tu trochu hluk slyšet ze silnice. Ale jinak je to tu tichý. Dráty vysokého napětí nepadí. Tamhle v těch místech, v tom lesíku, je jedna kaplička s elektřinou a u toho baráku by měla být další možnost připojení elektřiny. Ještě se jdem podívat do ten baráček, protože tohle je ještě ten pozemek. Tohle se dá všechno odstranit, to křoví. Lidi tu jsou jenom na letní byt. Střední věk. No, spoustu kopřiv. Revmatismus. Zase strouha. Hranice k dalšímu pozemku. Tohle patří k tomuhle ještě. K tomu, o čem se zajímáme. Tam, jak jsou ty větve, ale je to pozemek už cizí. No. Tady se ještě podíváme, jak stojí auto, jestli to bude vidět, jak je to svažitý. No tady už jdu prostě do kopce. No. Tady to by říkal odstranit, ale ty přísky tam jsou moc pěkný. Ale to je zrovna na té rovinatý části, no je to škoda. Je pěkné.